Tak jsem teda chtěl reagovat na tu vaši výzvu ohledně toho piva, ale jelikož mě bohužel nikdo nenominoval, tak jsem byl povinen nominovat se sám. A to rovnou do své nové hry. Jmenuje se Social Voda se šťávou Game. A nominuju do dalšího kola Královnu Alžbětu, Baltazara Žvanikina a Satana. Když tito tři svou výzvu do 24 hodin nesplní, tak mi dluží vrtulník s potiskem Michaela Jacksona, čokoládu Milku oříškovou, 3,14 úsměvů a jeden svatý grál. Tak teda na zdraví. Jako křen. Tak čau a díky.